Veřejný prostor nebo média jsou zahlcená informacemi, které jsou ale vždy od nejmenovaných zdrojů, iránských i izraelských. Žádné oficiální slovo z Jeruzaléma ani Tehránu k tomu útoku zatím nepadlo. Z těch nejmenovaných zdrojů, které jsou citovány různými globálními médii, agenturami a podobně, tak můžeme zrekonstruovat cosi. Patrně se jednalo opravdu o izraelský útok, útok za pomoci dronů, který směřoval na cíle ve zmíněném Isfahánu, tedy v centru iránského území. I když vlastně ani toto není zcela na 100% potvrzeno, protože zase od nejmenovaných zdrojů z Iránu slyšíme slova o tom, že Irán zatím nemá jasno, kdo zatím stál. Dokonce jeden iránský analytik v iránských státních médiích mluvil o tom, že ony drony byly vypuštěny zevnitř iránského území, tedy nějakou subverzní podvratnou skupinou přímo uvnitř Iránu, že nepřiletěli z izraelského území. Opravdu mlha, ale ten závoj nejistoty je běžnou věcí v podobných případech a myslím si, že s každou hodinou se přece jenom naše poznání o tom, co se stalo, bude zvětšovat. Možná jedna věc, která je také potvrzená, a tam je, myslím, docela, to je, myslím, docela dobré vodítko, zejména proto, že to je syrský, tedy rozhodně nikoliv proizraelský zdroj, který ale uvádí, myslím, opět syrská státní média, která uvádí, že opravdu na jihu Sýrie došlo v noci k útoku na radarová zařízení syrské armády. Tohle by napovídalo opravdu tomu, že jižní Sýrie, která leží na té trajektorii mezi Izraelem a Iránem, opravdu byla místem tranzitu, kde se mohlo izraelské letectvo v rámci této operace snažit eliminovat vliv syrské vzdušné obrany, která je spojencem Iránu a která by mohla zkomplikovat izraelské plány. Je to opět jenom náznak, ale zajímavý opravdu tím, že je křížový, že to je náznak rozhodně nikoliv proizraelského státního syrského média, které potvrdilo, že cosi v jižní Sýrii se v těch hodinách nočních odehrálo. Západní spojenci nedoporučovali Izraeli odvetu za víkendový útok Iránu. Ty si ráno o tom mluvil, proč byly důvody, proč Izrael vlastně nemůže na to nereagovat. Nicméně byl tam třeba, nebo pokud tedy se zjistí, že opravdu útok byl veden z Izraele, je tam z toho cítit třeba nějaký apel, že řekněme nebyl tak razantní? Ano, dokonce bych řekl, že za zmínku stojí dva výroky, které zase nejmenované zdroje, ale zdroje, které patrně opravdu jsou autentické. Izraelský zdroj listu Washington Post uvedl, že ten útok byl dopředu plánován jako symbolický. Čím se potvrzuje jedna z teorií, o které jsme mluvili ráno, tedy že poloha Isfahánu, geografický střed Iránu, blízkost jaderného zařízení Natanz je taková, že i pouhý symbol, i pouhé symbolické proniknutí do vzdušného prostoru nad Isfahánem má svůj význam. Je to vzkaz, že někdo, řekněme tedy Izrael, má kapacity na to dopravit své zbraňové systémy do geografického středu Iránu, do významného regionálního města. Pozor, když říkám regionální město, tak tím nemyslím regionální město v českých poměrech. Isfahán má 2 miliony obyvatel a zároveň do blízkosti onoho zmíněného jaderného zařízení. A ten druhý zdroj, opět nejmenovaný, tentokrát iránský, jsem už před chvílí vlastně zmiňoval, já ho zmíním ještě jednou. Je to zdroj z oficiálních iránských míst, který agentuře Reuters uvedl, že Irán v tuto chvíli neplánuje žádnou odvetu, zejména proto, že není jisté, odkud ten útok pocházel. Tohle je velice zajímavé. Kdybych to měl říct trochu barvitěji, tak bych řekl, že sledujeme jakési blízkovýchodní bolero. Tanec, ve kterém dva rivalové okolo sebe opisují kruhy. Oba potřebovali vyjádřit to, že jsou schopni reagovat silou, že jsou schopni si nenechat něco líbit. Vyjádřil to Teherán, vyjádřil to Jeruzalém, ale zároveň v tuto chvíli možná preferují ono napjaté
tančení dokola před tím, než se na sebe vrhnout. Právě proto, že optikou blízkovýchodní psychologie bylo vlastně učiněno zadost tomu, že jak Irán, tak Izrael projevili sílu. Neříkám tím, že je vše vyřešeno, ale říkám, že náznaky jsou takové z těchto mnou zmíněných indicí, že opravdu možná jsme svědky onoho taktizování, ve kterém se hraje i pro domácí publikum. A já znovu opakuji, Irán není to samé jako Izrael. Jedno je diktatura islamistická, druhé je demokratický stát, ale v něčem se pohybují po stejných siločárách blízkovýchodní orientální mentality. Izrael, ačkoliv je vnímán jako západní stát, tak nasákl za ty dekády, kdy se pohybuje v tomto divokém koutě světa, nasákl znalost toho, jak se musí chovat aktér mezinárodní politiky v tomto divokém koutě. A myslím si, že jsme svědky něčeho podobného. Jenom poslední podotek. V roce 2007 tehdejší izraelský premiér Olmert provedl raketový útok nebo letecký útok na syrský jaderný reaktor, který režim Bašara Asada budoval ve východní Sýrii. Tehdy dokonce zvolil Olmert zvláštní strategii, spíše taktiku, kdy zničil izraelským letectvem onen reaktor, ale následně o tom vůbec světu neřekl. Nechlubil se světu. Nechlubil se světu s tím, že dali jsme Syřanům za vyučenou. A výsledkem bylo, že Bašar Asad zase nechtěl světu sdělit, že byl pokořen. Bylo to celé vlastně zahráno do autu. Vědělo to pár lidí. Bylo to opravdu utajeno na mezinárodní scéně. A výsledkem bylo, že Sýrie nepovažovala za nutné nějak reagovat. A úplně poslední postscriptum, samozřejmě toto všechno, tento kalibrovaný tanec bolero, se může kdykoliv rozsypat. Stačí málo. Stačí opravdu to, aby například izraelská pravice, ta radikální pravice, a my jsme slyšeli Itamara Ben-Gvira, jak se dnes nechal slyšet, že to, co se stalo, byla slabota. Tedy stačí, že někdo na izraelské pravici začne vyvolávat dojem, že Izrael vlastně neodpověděl, že to bylo málo, že je potřeba ještě víc. A nebo naopak, jestli někdo v Iránu začne nyní hrát s tou kartou, že byli jsme pokořeni, oni pronikli do našeho vzdušného prostoru, musíme reagovat, protože jinak naše publikum na Blízkém východě nás bude hodnotit jako slabochy. Tohle je přesně moment, který může všechno to pečlivě kalibrované tančení dvou nepříliš zamilovaných partnerů rozbořit a opravdu nastolit nějakou eskalaci. Ale poslední věc, nečekám, že v tuto chvíli je eskalace tou pravděpodobnější variantou. Davide, ještě jedna věc, vlastně taky aktualita. Jaké jsou reakce na to, že Spojené státy vetovaly palestinskou žádost o plné členství v OSN? Kdyby se nestalo to, co se stalo v noci nad Isfahánem, tak by to bylo téma číslo jedna. Jak v Izraeli, tak na palestinských územích, možná i obecně v některých arabských zemích. Reakce z Ramaláhu od palestinské autonomie a vlastně i z Rafáhu, tedy od zbytkového velení nebo vedení Hamásu, jsou jednoznačně kritické. I takzvaně umírnění Palestinci z Ramaláhu to označili za velice špatné rozhodnutí Spojených států. A dokonce přidali svůj klasický, velice emotivní, barokní slovník o tom, že to jenom podporuje genocidu Palestinců. Faktem je, že v Radě bezpečnosti ten návrh získal podporu 12 členů, což je víc než 9, tedy minimální kvórum pro to, aby se to vůbec dostalo na pořad jednání, a následně tedy Spojené státy uplatnily své veto. Velká Británie se zdržela, Švýcarsko se také zdrželo, to ale nemá právo veta v tom nastavení Rady bezpečnosti OSN. Faktem je, že Palestinci dlouhodobě usilují o to, aby svůj spor s Izraelem přenesli na mezinárodní fóra a aby absenci skutečných přímých rozhovorů s Izraelem nahrazovali něčemu, čemu se říká občas v anglickém světě lawfare, tedy zkratka nebo spojení slov law, právo, a warfare, boj. Právní boj proti Izraeli. V tomto ohledu Palestinci neuspěli, ale to hlasování, kde například Francie, Japonsko nebo Jižní Korea podpořili plné členství Palestiny v OSN, vlastně se dá vykládat i svým způsobem, když ne jako palestinské vítězství, tak jako stále postupující trend, kdy si mezinárodní společenství zvyká, přinejmenším zvyká, na perspektivu vzniku palestinského státu. Samozřejmě pro Izrael zrcadlově
absolutně nepřijatelné po 7. říjnu, obzvláště po 7. říjnu, po tom festivalu patologie, která vyvřela z palestinské společnosti směrem do jižního Izraele, aby po 7. říjnu Palestinci byli takto odměňováni. Takhle to vnímá Izrael velice kriticky a samozřejmě aplaudoval tomu, že Spojené státy to vetovaly.